Začneme přípravu. Škoda, že jsme nestihli proslov. Kristýna je dobrá píkryně, nebo jak se to řekne česky? Je, divadlo, hele, divadlo. Podívejte, to je super. Vypadá to, že přichází poslední kameraman. Dobrý den. Na tuhletu pláž bahnitou z vody nedalekýho Rákosí, který někde končí u té pláže, zavlnila hladina a na tu pláž vyjel, jiný slovo by se dalo použít, ale já vidím, jak vyjíždí, dalo by se říct vyplazil se. Obrovský, tlustý, černý, žabožrou. Had žabožrou. Kopnul do toho jednoho záhybu toho jeho těla tam. Pak se tak podíval kolem sebe. Jestli už mě někdo fotí. Jestli už ho někdo vidí, jestli už bude před kým se trochu pochlubit. A jo, ty dva jeho kámoši už vykoukli po stran toho Rákosí a to byli pořád ve vodě a upali se tam a čuměli na něj. Jak tam stojí, on se otočil k tomu hadovi zády a na to jezero je zdravil. Čus, dívejte, ještě jednou! Pak se normálně teď se otočím, jako bych měl hada za sebou, posadil takhle na tělo zahnutý, opřel se o tu horní část, o další patro, udělal pohůdku, trošku pouzoval, pak u něj ďopnul loktem. Potom frajersky volíznul jeho kůži, ale to už fakt žádná žába nikdy neudělala. Co ještě můžeme vymyslet, aby byl první v dalších věcech? Počůrat. Jo. Tak, pánové, sledujte. Že počůrám hada zblízka. Jako je tady někde nějaká žába v tomhle vesmíru, která počůrala hada žabožrouta. Jsem největší frajer v celém vesmíru, je to tak, díky. Výborný nápad, to ještě nikdo nepřinesl. Ozývají se hrozný věci a počůrat hada, to je fakt frajeřina. Asi ho teda počůral, nebo a to už si had všiml. Chtěl jsem se jenom zeptat, jestli, nebo jak se jmenujete, protože se mi to moc líbilo. Dobře, jmenuji se Martin Hak a jsem vypravěč příběhů a taky učitel vyprávění. A vystupujete pod tímhle jménem, nebo máte nějaké umělecké? Jako, je to tak, nebo... moje jméno je takové jo? celé Takže umělecké. kdyby vás třeba někdo chtěl pozvat, tak může napsat, vygooglit někde, nebo... Martin Hak vypravěč a něco se objeví. Super, moc se mě to líbilo, díky moc. Taky moc děkuju. Naschledanou. Ahoj, jsme na školní akci. Tohle jsou školáci z 9. třídy. Čau. Čau, chcete něco říct? Je to tu super. A je tady jídlo zdarma. Tak? A to se vyplatí. Kde? Jaký? Tamhle se to vyplatí. Tamhle si můžeš, co chceš říct? Co se vám ještě líbilo? Něco jste viděli? Tady dobrý guláš. Co máte teď v plánu? No asi jakože tady vyžrat celou tutu a potom odejít. Ahoj, jak se ti tu dneska líbí? Dobrý. Jakou máš zmrzlinu? Vanilko. Dobrý. Ty jsi to předtím nikdy nedělal? Ty jsi to předtím nikdy... Jsi šikovnej, fakt dobrý, fakt ti to jde, podívejte, točí se to. Potkali jsme paní, která umí takhle dělat s tyčkou. Chtěl bych se to naučit. Je to hustý. Je to, říkám to dobře, že to je... Mažoret. Tohle umí. Perfektní. Podle mě to je žonglování, je to krásný. Chtěl bych se to naučit. Díky moc. A tady je tolik šikovných lidí. Můžu se prosím zeptat, jak se to zvažuje? Já ti pomůžu. Aha, stačí to takhle pustit a ono se to... Tak já vypnu telefon a pomůžu ti, jo? Jo. Jezdíš stejně dobře jako já. Vy tam jezdíte na koloběžkách? No, ve skýtu.
Jakoby je to zase pohyb. Můžeš jít kolenama, můžeš jít zápěstí a zastavit. Musíš se zastavit dole a pak jenom takhle. Hop. Počkej, já to zkusím. Takže zápěstí. No, to jsem předpokládala, že si tě to dá poprvé povede. Není to jednoduché. Kdyby to. Jo, teď jsem to dal. Ale nebylo to úplně ten styl, co má být. Jo, já už jsem to pochopil. Koukejte. Kdo to roztočil? Ty jsi to roztočila. Ukáž. Tak to si první, kdo to tady dneska roztočil. A kdybyste si chtěli nějaké žonglovací míčky koupit, tak škola je přímo vyrábí. Je to ručně vyráběné. Je to háčkované. Jsou moc krátké, jsou moc krásné. Já můžu říct, že jsem si sám měl možnost zkusit žonglovat. A jsou úplně akorát příjemné do ruky, velikost. Plněné jsou pohankou. Půleným hrachem. Kdo to má? Podívejte se, tady si můžete koupit. Na co je ta velká? To je na házení. A tyhle jsou na žonglování. A ještě ty má tu ty trojhránky, to je... Může se taky s nimi žonglovat, nebo cvičit matematiku, počítání. Jak se to dělá? Cvičit matematiku? 2, 4, Je takhle, jasně. 6. Podívejte se na to, ale to není jen. Podívejte se na to. Wow, cože? Nádherný. A teď si to budu muset koupit. Perfektní. Já to trénuju v té valdorské škole, takže... Natoč. Tady asi to jídlo, jak o něm mluvili kluci. Podívejte se na to, jaká nádhera. Jablečný koláč s drobenkou. Ty jo, to je pohoštění. Ale klidně si... Ten talíř se netočí. Zkusím ho roztočit. Se mě ptají na cestu, jdou na nějaký hudební festival na Lodní náměstí. Dobrý den. Tak co tam dneska je? Je tam akce Exifest, to je metalová hudba a bude tam asi 6 kapel a strašně se těšíme. O 4. O 4, tak ještě to někdo můžete stihnout. V Litoměřicích je akce o 4 hodin metal. Hele, už něco slyším. Ale já slyším husličky, to je nějak... To bude jiná akce. Kdybyste byli zklamané, kdybyste šli, asi byste načekali takovouhle. To asi. A tak, hele, co? Nešli byste v tom... A ne, není to ahoj. Hele, 10krát to zrychlit, dá to nějaký... Ne, ani ne. Jo, třeba by to šlo nějak. Zdravíme do Mělníka, Mělník? Jo, mějte se. Zdravíme do Mělníka, ahoj. Podívejte se, jaký máme v Litoměřicích krásný skatepark. Skočil jsem ze školní akce, kluci říkali, že bychom mohli udělat rozhovor na skateparku. Čau kluci. Čau. Čau Jášo. Kluci říkali, že mám přijít na nějaký rozhovor. Chce někdo něco? Jo, to je on? Jo, Tak já chvilku budu na... Teď, jo, chvilku budu... Tady je rozhovor s ním, to neutržím. Ale jako jezdíš na koloběžce, jo? Taky, všichni na koloběžce. Někdo na skateu. Já jezdím spíš na skateu. Jezdíš do Valdorské školy? Ano. Jak se jmenuješ? Antonín. Jezdíš na koloběžce. Kolik let? 3 už to budou. 3 roky. Chtěl bys něco vzkázat lidem, co to třeba chcou zkusit, začít to dělat? Začněte jezdit s helmou. Jezděte za mnou. Jako tady. Tonda už je si asi jistý, tak jezdí bez helmy, nevím. Vy jezděte s přeblou, rozhodně, když budete začínat. Chceš říct třeba, jaké triky umíš? Jaký triček, ať udělá. Mohl bys říct třeba nějaký trik a pak ho předvíst? Double whip taží do bangu. Teď uvidíme double whip do bangu. Tak to je hustý. To je hustý. Tonda. Valdorská základní škola. Výborný. Chceš ještě něco ukázat? Udělej to, tady to dolů. Ale hlavně se, prosím tě, nesnaž se rozbít, jo? Jenom tak, pohoda. Wow, jak se tohle jmenuje?
Down rail jako kolej. Rail jako kolej. Down rail dolů po kolejích. Super, to je super. A je to hodně těžký, to, co teď dělá? No, jakože pro mě to je hodně těžké. Co říkáte na elektrokoloběžky, které teďka mají boom? Nelíbí se ti to? Není to dobrý jako prostředek dopravní? No, nepodporuji. Nepodporuješ to? Já jsem si zrovna teď chtěl jednu koupit. Jako, Což je v pořádku. Ty to nepodpoříš a někdo jiný třeba? A co se ti na tom nelíbí? No, takže jezdí po silnicích třeba. No. Jako něco jako cyklisti, že jezdí uprostřed silnice a pak, no, a pak Takže koloběžka taková ti nevadí, ale to, jak lidi jako se na ní chovají, to ti někdy vadí, jo? Možná by město mělo udělat nějaké cyklostezky. Tady s ním sranda, je tady výborná komunita, pomáháme si navzájem tady a je tady ještě Hubert, potom Kokosák a všichni jsou na Instagramu a můžou se najít prostě pod nějakým jménem. Tonba, potržítko, on, potržítko, SCT. Kdybyste chtěli mu dát follow, tak... Ahoj, povídáme se tady o youtuberství a ptám se, jaký je dobrý mít na to kamery, nějaké stojany. Já bych jako začít na telefonu asi super a potom bych pokračoval s něčím jako záleží, jestli záleží na jaký content, pravděpodobně pokud jestli to bude Ahoj kluci, ahoj. S obrazu. Čau. Pravděpodobně brýle třeba od Ray-Banu, který mají v sobě zabrodanou kameru. Jako nějaký lidi si to můžou povídat tím, že to vlastně jakoby se to natáčí tajně, že jako by se tím mohlo špehovat, ale já si myslím, že to jako pokud se o tom obeznámí, tak je to z toho jakoby skvělý záběr, protože to z pohledu očí a jakoby je to reálně, že s tím člověkem jakoby může, že si to může ten člověk představit, že si s ním povídá sám. Chápu. O tom jde. To je jako, v tom bych řekl, že je to super. Myslím, že jsou nějaké několik. A co se týče třeba zvuku, dá se nějak udělat? DJI mikrofony, malý, připne se na tričko a je to slyšet od tebe, hlas je od nich. Tohle je, prosím, Zuzka, paní učitelka z Valdorské školy. Podívejte se. Až bude výhoz, prosím o upozornění. Ano, už je hezky. Wow, jak se jmenuje tento triček? Jo, to kdybych si pamatovala. Co nevím. Za nás wow. žádný jména nemělo. Viděli jste to přes nožku? Já udělám detail. Ještě umím tohle ještě pořád. Kolikrát jsem udělal za sebou, jako, že to vždycky chytíš, prostě 1. Jo, rozumím. 2. Kolikrát? 3krát? 13 mám rekord. 13? To je hustý. Nebo 14 možná. Dneska mi to tolik nejde. A umíš to oběma rukama najednou? Já trénuji inovačku, ale to je samozřejmě není asi úplně. A hnedka na poprvé, jasný. Víš, třeba si levák zatajený, jo. Aha, je to jasný, odhalení. Tak to mě levák, celý život všechno píše pravou. No, hele, šup. A teď tím, začíná divadlo. Perfektně koncentruju, nenechám se žádným videem vyvízt z míry, rozumíš? Ne, tak proto tady nejsem. To propadlo vnitřke, já jsem to viděl, jsem tak, a ono to vypadlo vnitřke. OK. Tak to už je ale triček, který umí jenom opravdu hodně zkušení mistři. Tohle mě baví víc asi. Aha. Prostě je lepší. No a dají se s tím dělat jakoby nějaké složitější tričky, než to jenom vyhodit a chytit tady s tím? Ten bodák je nejtěžší, že? Už takhle to máš chytit na ten bodák? Ano. Už to někdy udělal? No, samozřejmě. Nádhera. Tyjo, to bude perfektní konec našeho videa. Ano. Podporu základní školy Váška. Držíme super dort. A ať už ho vydrží kdokoliv, tak ho hnete všichni společně snímat. Rudé. 1300 nový přihazující, fantastický. Dáma se zelenými brýlemi. 1300 korun. A já jsem jako největší motivace pro mě na ty příhozy bylo ta úspěšnost na ty střední školy. Prostě všichni děti tady z té školy se dostanou na střední, tam kam chtějí, na tu svoji prioritu. A to je základní škola Váška. Thank you.
No, aby se to právě počkej. Nejdřív dáme jedny křídla a tam musíš to jakoby teď zavřít tím společným korálkem, jo? Že to navlíkneš a ono se to oddělí. Teď musíš na obě navlíknout jeden korálek. I once had a girl, or should I say, she once had me. Cestou domů jsem se ještě stavil na tom metalu.